Vítejte při poslechu této nahrávky. Jejího autora představíme jenom velmi stručně pro ty z vás, kteří jste ho neměli možnost vidět jako hlavního speakera na loňské konferenci Free Enterprise Celebration. Theo Galana mladšího přivedli k biznesu jeho rodiče, dnes dvojití diamanti Theo a Maribel Galan. Jak jste možná měli možnost slyšet v jeho nahrávce zvučné logo nebo svobodu, od malička měl z první ruky možnost pozorovat ten obrovský rozdíl mezi životním stylem úspěšných vlastníků podnikání MBA a životním stylem, který dávají jiné profese, které mnozí lidé možná považují za atraktivní nebo prestižní. I to byl jeden z důvodů, proč se ve svých 22 letech rozhodl začít, ve 24 udělal smaragda a v 27 diamanta. V této nahrávce vám prozradí svůj pohled na několik záležitostí, které považuje pro úspěch v tomto obchodu za klíčové. Než mu ale dáme slovo, poslechněte si oficiální prohlášení společnosti MV. V této nahrávce se od úspěšných vlastníků podnikání MV naučíte, jak s pomocí Jägerova vzdělávacího systému svůj MV obchod úspěšně vybudovali. Přestože nikdo nemůže váš úspěch garantovat, mnozí z nich prokázali, že tyto myšlenky a techniky vám pomohou vybudovat silný a výdělečný biznes. Je důležité vědět, že úspěchu nelze dosáhnout bez péče o maloobchodní zákazníky, sponzorování a systematické práce. Pojmy jako tenhle biznis nebo tato příležitost reprezentují obchodní a marketingový plán MBA. Účast ve vzdělávacím systému není povinná a koupě pomůcek či přítomnost na setkáních je dobrovolná. A teď už předáme slovo jednomu z velmi mladých a progresivních diamantů, Theo Galanovi mladšímu. All right. So the idea now is just to give you some tips and ideas and concepts. Dobře, takže teď vám dám pár tipů a pár nápadů. To me, the business, what makes the difference business-wise for most people is the mindset. To, co v tomhle biznesu odlišuje lidi, z mýho pohledu, je nastavení mysli. It's all mindset and decisions. Všechno je tady totiž otázkou nastavení mysli a rozhodnutí. See, the thing is that you see that we have the same company, same industry. We all have the same tools in the system. So what is it that makes some people succeed while others don't? Víte, protože všichni se pohybujeme ve stejném oboru, všichni tady máme stejnou firmu, všichni máme to stejný nářadí v systému, tak jak je to možné, že jeden uspěje a druhý ne? And it's all mindset. A tak se ukáže, že jediný rozdíl je v nastavení mysli. So I might talk about a little bit of my life philosophies, which I understand are things that definitely help in your journey in the business. Proto vám povím něco o své životní filozofii a o věcech, které vám rozhodně na cestě tímto biznesem pomůžou. Takže number one, first thing, when I started the business, ta úplně první věc, když jsem začal ten biznes, there was one thing that I thought was very important. Tak byla jedna věc, o které jsem věděl, že je velmi důležitá. And it's to make the decision. A to je udělat to rozhodnutí. Most people, not in the business, just in life, most people are used to making another decision. Většina lidí, a to není specialita jenom tohohle biznesu, to tak funguje v životě obecně, jsou zvyklí udělat nějaký další rozhodnutí. Just one more decision, a decision. And you make a decision to start dieting. Prostě další rozhodnutí, nějaký rozhodnutí. Třeba udělají nějaký rozhodnutí, že si začnou hlídat svoje stravování. Do you know people like that? Znáte takový? That they start every Monday? Co začínají každý pondělí? Right? Jo? They start on Monday, they say, you know what, now I'm going to start eating healthy, I'm going to start going to the gym, and they break the diet when? Začnou v pondělí a říkají, tak od teďka začnu jíst zdravě, začnu chodit do posilovny, no a to zdravý stravování přeruší kdy? When they get hungry. No když dostanou hlad. Some do it on Monday, believe it or not, right? A věřte tomu nebo ne, některým se to stane ještě to pondělí. And then they say, you know what, for some reason, instead of saying, well, I broke my diet, I'll start tomorrow, they say, well, I'll start next Monday. A víte, co pak řeknou? Z nějakého důvodu, místo aby řekli, porušil jsem svůj jídelníček, takže zítra začínám znovu, tak řeknou, ale od pondělka teda už jako fakt začnu. You know? And it's crazy to see that because you see that it's natural and normal in the human, in human, I don't know if it's biology, I don't know what it is, but it's natural for us. A je šílený to pozorovat, když tohle víte. Ale je to prostě přirozený lidský vzorec chování. Nevím, jestli to nějak souvisí s biologií nebo co, ale prostě je to pro nás přirozený. To keep on making decisions and not following through. Making decisions and not following through. Udělat rozhodnutí a nedržet se ho.
a dál dělat další rozhodnutí a nestát si za nima. And when I started the business, the day I signed up, my dad said, Theo, you have to make sure that you make the decision to do this. A tak když já jsem v biznesu začínal, tak táta mi řekl na rovinu: Theo, postarej se o to, že uděláš to rozhodnutí jednou provždy, že ten biznes prostě uděláš. The thing is that most people are going 10 years, 8 years, 12 years not making the decision. Then all of a sudden they make the decision and they're diamonds. Víte? A proto je to tak, že lidi tady projdou 8, 10, 12 let v tom biznesu, aniž by udělali to rozhodnutí. A pak najednou to rozhodnutí udělají a jsou z nich diamanti. Does that make sense? So what's the idea? The idea is that you leave this event making the decision, but don't make it like every other event. Takže jde o to, abyste od tu dneska odešli s tím, že jste udělali to rozhodnutí a udělali jste ho jednou provždy. Nedělejte ho znovu a znovu na každém druhém semináři. Because we always come to an event, we get excited, we leave the event very excited, we're working for a week, maybe 2 weeks, and then what happens? Protože jak je to vždycky? Přijedeme na nějakou živou akci, která nás inspiruje, odjíždíme ohromně nadšený, pak pracujeme možná týden, možná 2, a pak se stane co? You start going down again. Začnete zase padat dolů. Things maybe weren't happening perfectly as you wanted it to happen. People aren't signing up as fast as you thought they were going to sign up after you got out of here. Věci se možná neděly tak perfektně, jak byste chtěli. Lidi se vám neregistrují tak rychle, jak jste si mysleli, že budou, když jste tu odjížděli. Who knows? You're going through obstacles. Things happen. Nebo kdo ví, možná procházíte nějakýma překážkama. Zažívá se vždycky něco stane. So you get your state of enthusiasm goes down, your work ethic goes down, your action goes down, and then you wait till the next convention to get excited again and do the same thing again. A tak váš entuziasmus jde dolů, vaše pracovní etika jde dolů, odvedená akce jde dolů, a pak už jenom čekáte do další konference, abyste se nadchli a absolvovali to stejný kolečko znovu. And we spend our whole lifetime in the business from convention to convention, from excitement to excitement, and never doing anything real. A takhle můžete v tom biznesu strávit celý život, zmítajíce se od konference ke konferenci a od jednoho přívalu nadšení k dalšímu, aniž byste cokoliv pořádného udělali. That's the one major thing. Tohle je velká věc. So that's why you have to leave here and make sure that this time you're going to make the decision. Proto odtud dneska potřebujete odcházet s jistotou, že tentokrát prostě padlo to rozhodnutí. Because sooner or later, you're going to have to make the decision. Protože dřív nebo později ho budete muset udělat. I mean, who's here to quit soon? Protože já nevím, kdo z vás je tady s tím, že plánujete brzo skončit? Who's planning on quitting? Jo? Kdo se na to plánujete vykašlat? Nobody. So if you're not planning on quitting, then why not make the decision now? Why wait another 4 months or another year or another 2 years? Nikdo. Takže jestli víte, že neskončíte, tak proč to rozhodnutí neudělat teď? Proč čekat další 4 měsíce nebo rok nebo 2? Why are you going to keep postponing your success when you can make that decision now? Proč odkládat svůj úspěch, když můžete to rozhodnutí udělat teď? So the number one tip I'm going to start off with, and it's probably the most important one, is make the decision, not another decision. A proto ten první tip, který vám dneska dám, je asi ten nejdůležitější, a to je udělejte to svoje rozhodnutí. Ne zase jenom nějaký jedno z mnoha dalších rozhodnutí. I remember when my brother. Hele, já si pamatuju, jak to bylo s mým bráchou. So my brother was always like the chubby one, all right? He was always overweight. He got to be at like 16, he got to be like 200 and something pounds. U nás doma to bylo tak, že brácha byl vždycky ten baculatý. Vždycky měl nějakou nadváhu. A už v 16 měl přes 100 kilo. I was always like the athlete, athletic. My brother was always a little bit overweight. Zatímco já jsem vždycky býval spíš atletičtější postavy, tak brácha měl vždycky nadváhu. So my parents did so many things with him. They went to a nutritionist, he got on diets, he got with a personal trainer. A naši se s ním zkusili úplně všechno. Chodili za výživářem, měl nějaký diety a osobního trenéra. There's this thing in the Dominican Republic where it's like it's like this cold thing that accelerates your metabolism. There's so many things just to try to get him to lose weight. Měl dokonce i cosi takového, co se tenkrát do Dominikány dostalo, nějaká ta studená záležitost na zrychlení metabolismu. Prostě zkoušeli toho tolik, aby mu pomohli zhubnout. Sometimes he might have lost a couple of pounds, but then he went right back up. Why? Because he personally never made the decision. A tak někdy třeba pár kilo zhodil, ale netrvalo dlouho a měli zpátky. Proč? Protože on sám nikdy neudělal to rozhodnutí, že prostě zhubne. He always just went through with what my parents' decision was. Vždycky jenom dělal to, co bylo rozhodnutí našich rodičů. Sometimes we're just following our mentor's decision in this business. And we never personally make the decision. A stejně tak v tomhle biznesu vykonáváme rozhodnutí, který mnohdy udělal náš mentor, aniž bychom my samotní udělali to pořádné rozhodnutí.
Your mentors want you to do Oni it. chtějí, abyste ho But udělali. if you don't do it, it's not the same. Ale jestli to nevzejde od vás, tak to není to stejný. So, Takže? point is, my brother's living in Miami for college. I'm in Dominican Republic. Bylo to tak, můj brácha žil v Miami, protože tam studoval, já jsem žil v Dominikáně. All of a sudden, my brother starts dieting. He starts working out. I see he starts losing a lot of pounds. A najednou přišla chvíle, kdy si brácha začal hlídat, co jí, začal cvičit, viděl jsem, že spoustu kilo zhodil He comes for vacation back to Dominican Republic, a vrátil se na prázdniny zpátky za náma do Dominikány. and I'm seeing him. So the family's there. We're all eating, A já ho pozoruju, protože jsme tam byli všichni, celá rodina, společně jsme jedli and we're eating this good Dominican meal, like this rice, beans, and all this stuff. a jíme si tam to naše poctivé dominikánské jídlo, jako třeba fazolový risotto a takový chuťovky. And then I see him eating salad and it was a chicken. A pak uvidím, jak tam do sebe bouchá salát a nějaký libový kuřecí maso. So I'm looking at him and I'm like, Kendrick, Tak na něho tak kouknu a říkám, Kendre, hele, koukej tady. you don't want to try this? Nechceš ochutnat? No, Theo, I'm good. Ne, já jsem v pohodě. But come on, look, taste this. A nedělej a ochutnej, dívej. No, I'm good. Ne, nechci. We would have pizza, all right? So we would have some meetings, and my friends were over, so we would have pizza, and and he wouldn't even eat pizza. A dělali jsme tam nějaký meeting, tak kámoši tam byli, tak jsme měli objednanou nějakou pizzu a on si nechtěl dát ani pizzu. And I'm like, Kendrick, this is your favorite food. Jako říkám, Kendre, teď tohle je přece tvoje oblíbené jídlo. No, I'm good. Ne, já nepotřebuju. So obviously this kid was in love with somebody in Miami, right? Aha, takže bylo jasný, že se nám chlapíček na Miami zamiloval, že jo? So, but notice how I'm his brother. I'm supposed to want what's best for him. Ale všimáte si jedné věci? Já jsem jeho brácha a měl bych pro něho logicky chtít to nejlepší, že jo? But how I'm trying to make him fail at his decision. A všimáte si, jak ho sám vlastně stahuju dolů a v podstatě mu házím klacky pod nohy v jeho snaze nepolevit v úsilí, který už samo o sobě vůbec není jednoduchý. It's another natural instinct we have as humans. To je další přirozený instinkt, který my lidi ve svým chování máme. Kendrick, come on, just one pizza, come on. Kendre, no tak nedělej a pojď a dej se s náma pizzu. Je jenom jedna pizza, ne? All right, we would go out to bars, and here's the thing: when I was in the college days, I was the guy who convinced people to drink. Chodívali jsme ven do baru a víte co? Na škole já jsem byl ten, kdo hecoval lidi k tomu, aby se napili. So people, oh, I don't drink. I had that. Jo, takový ty, co vždycky říkali, ne, já nepiju, ty jsem měl v malíčku. All right, so we were at the bars. I'm like, Kendrick, one drink. He's like, no, I'm good. Kendrick, with your brother? Jo, takže jdeme do baru a brácha takový, ne, já nepiju. Tak říkám, Kendre, se svým bráchou. You don't even live here anymore. Our last drink as brothers because you're living in Miami. Just going until out of nowhere he goes, Theo, I'm not drinking. Už tady s náma ani pořádně nežiješ, jo? Kdyby jsme si dali naposledy drink jako bráši, když teď žiješ na Miami. Jo, a prostě takhle jsem do něho pořád frčel, až se na mě v jednu chvíli podíval a povídá, Theo, já nepiju. My brother never talked to me like that in his life. Můj bratr se mnou nikdy ve svém životě takto nemluvil. He showed posture. Byl tam cítit postoj, He showed the decision. bylo cítit rozhodnutí I did not mess around with him anymore. a dal mi jasně na srozuměnou, že to stačí. But notice how the decision changes your attitude, changes your habits, and it changes everything. He made the decision. He lost over 50 pounds, and since then, he's fitter than me right now. Ale všímáte si, jak to, když uděláte to rozhodnutí, jak to automaticky změní váš duševní postoj, vaše návyky a jak se najednou všechno změní? On to rozhodnutí udělal. Zhodil přes 25 kilo a dneska má lepší postavu jak já. All right, yeah. No. So I'm still trying to get him to eat pizza so I could be the fit one again, but Takže teďka já se vyhýbám pizzám, abych zase já byl ten štílejší, víte? it's all about the decision in this, in life, in everything. Vlastně všechno je to o tom, že uděláte to rozhodnutí. V tomhle biznesu, v životě, ve všem. But in this, the decision leads to freedom. Akorát, že v tomhle biznesu to rozhodnutí vede ke svobodě. So here it's a major decision to make. So make sure that if you're going to start this business, don't just make another decision, make the decision. Takže je tady velká věc, před kterou stojíte. Proto se ujistěte, že jestli chcete vybudovat ten biznes, nedělejte jenom prostě zase další rozhodnutí. Udělejte to rozhodnutí. Can you commit to that? Jste ochotní tomu dát závazek? Big applause to you guys, all right? Tak v tom případě vám gratuluju. Big applause to you guys, all right? Jo, velký potlesk pro vás. So the second thing is focus. A ta další věc je zaměření. This is the number one obstacle, the number one
thing that people fail at in this business. A tohle je ta největší překážka, ta největší past, kvůli které lidi v tomhle biznesu neuspívají. It's lack of focus. To, že jim chybí zaměření. Because there's always something happening. Protože vždycky je něco, co se vám do toho bude plést. There's always either July 4th, there's always something. There's always a baby shower, there's always a wedding, there's always a birthday. There's always something. Vždycky bude nějaký státní svátek, vždycky se něco vyvrbí. Někomu se děcko narodí, někdo má svatbu, narozeniny, vždycky něco je. And we're so easy to get, there's always the NBA playoffs. A je tak snadný se tomu podřídit. Hele, já měl vždycky NBA playoff. There's always a Super Bowl. Vždycky se hrál Super Bowl. There's always something. Pořád něco bylo. And when's always, always. I don't know why. It's amazing. Pořád je to tak, že něco pořád je. Nevím proč, ale je to tak. I mean, and then me myself, I used to say, all right, so once the NBA playoffs are over, I'm going to get focused. A tak jsem říkával, no hned jak skončí ten seriál NBA Playoffs, tak se na to jako už teda zaměřím, jo. I'm going to, Jako, no. but there was always something else. Ale vždycky bylo něco dalšího. And in life, there's always something. V životě se totiž vždycky stane něco dalšího. So here's the thing. I remember when I started the business, see, I'm a big basketball fan. Huge basketball fan, die hard. Teď poslouchejte. Pamatuju, když jsem začínal s biznesem. Já jsem velký fanda do basketbalu. Ale hustě jako. Fakt jsem tím žil. So I used to watch, I had this group of friends where we used to watch basketball. We used to watch every single game. A měl jsem partu kámošů, se kterými jsme chodívali koukat na basket, ale na každou jednu hru. It wasn't like, oh, if this is my team, or no, every single game. Jo, to nebylo tak jako, a hraje tentokrát můj tým? Ne, každou jednu hru. It could have been the two worst teams in the league. We watched that game. I kdyby to byly dva nejhorší týmy v lize, my jsme se na to koukali. All right? And it was like it was tradition to me, all right? It was like an important thing. Jo, byla to už prostě tradice a byla to pro mě důležitá věc. So I remember I started the business, and I remember it's Tuesday night, and my dad's all getting dressed, and I pass by in t-shirt and jeans, and I'm picking up some stuff. A pamatuju si, jak jsem akorát vstoupil do biznesu. Bylo úterý večer, táta se oblíkal a já jsem tam tak v tričku a v džínách jenom pro něco přišel. This is like a week after I got started, so this is my first open meeting. Bylo to asi týden po tom, co jsem začal, takže tohle to byl můj první open meeting. So he tells me, wait, Theo, aren't you going to the meeting? A táta se ptá, Theo, co je s tebou? Ty nejdeš na open meeting? I said, well, Dad, I would love to, A říkám, tati, no, já bych děsně rád. but today's the game, you know, and we had to watch it, and today's a pretty important game. Ale víš co, dneska je zápas a my se musíme koukat. Tohle je fakt důležitá hra. And, you know, it's sacred. The guys, you know, they'll get mad if I don't go, so I can't miss that. A navíc kluci by na mě byli naštvaný, kdybych nepřišel, takže to já fakt nemůžu. So my dad tells me, Theo, A táta mi na to povídá, Theo, winners vítězové and people who make things happen in life are always focused. a lidi, kteří v životě něčeho dosahujou, jsou vždycky zaměření. Losers, mediocre people, and employees are always distracted. A na druhé straně ti, kteří prohrávají, průměrní lidi a zaměstnanci, ti jsou vždycky něčím rozostření. As the great son that I am, A jak skvělý syn já I jsem, went through in one ear, through the other, I went to my game, tak mi to šlo jedním uchem dovnitř, druhým to vylezlo ven a já jsem odešel na zápas. right? It didn't do anything to me. Jo? Nic jsem si z toho nedělal. So I'm in the game and I'm there sitting down until in one moment I had this, Takže jsem na zápase, sedíme tam a najednou přišel ten... I'm sitting down and I see all my friends and they're all yelling out, oh, this guy sucks. No, this guy's better. Come on, let's go. And they're all cheering and cheering and cheering and arguing. Sedím tam a koukám na všechny ty kámoše, jak tam řvou. Tenhle to podělal, ne, tenhle je lepší, tak jeď. A řvou tam na ně a hanterkujou se. And I see everything happening and it's kind of like I got out of perspective. A já jsem se na to najednou začala koukat, jako kdybych v té vřavě ani nebyl. A všechno jsem to najednou uviděl jakoby zvenku. And I'm looking at this and I'm like, wow, here are the distracted ones. Koukám na to a říkám si, teď to je ono. Tady jsou ti rozostření. Here are the unfocused. Here are the people, here are the losers, the mediocres, and the employees. Tady jsou ti, co se pořád potřebují něčím rozptylovat. Ti, co prohrávají, jsou průměrní a zaměstnaní. At that moment, aside from the open meeting, where were the people making things happen? Where were the winners? A víte, kde v tu chvíli, mimo ten open meeting, víte, kde byli ti zaměření, ti, kteří způsobovali, že se věci dějou? Víte, kde byli ti vítězové? They were on TV. To byli ti borci v té televizi, They were playing hard. co makali a hráli. Those basketball players, they wake up early in the morning, 5 a.m., and they have weight training. Tihle basketbalisti ti vstávají v 5 ráno a první co, mají silový trénink. They have midday, early afternoon, they have team practice. Pak po obědě mají týmový trénink.
Then they have a game where they work their off. Pak mají zápas, kde makají jak černý. And while we're watching it as a game, they're playing hard. They're playing to their best capacity. They're doing the best they can do, period. A když my se na to jenom díváme jako na zábavnou hru, tak oni tomu dávají všechno. To nejlepší, co v nich je, tečka. And they're sweating and they're doing everything they have to do. Potí se a dělají všechno, co mají dělat. After that, they go to the hotel, they get dressed and pack, and they travel to the next city to do the same exact thing. Pak jdou na hotel, oblečou se a zbalí a vyrazí na cestu do dalšího města, kde udělají zase to stejný dokola. That's why they're millionaires. Proto jsou placení jako milionáři. Now my question is, when are we going to stop applauding their success? A já se ptám, kdy přestaneme jenom sedět a tleskat jejich úspěchu? When are we going to stop applauding football players' success? When are we going to stop applauding singers at concerts? When are we going to start focusing on our success? Kdy přestaneme jen tleskat úspěchu fotbalistů na zápasech a zpěváků na koncertech? Kdy dáme plný zaměření svým úspěchu? That's where I noticed I can't be a mediocre person. I can't be one of the people who are distracted in life. A tam mi došlo, že já přece nemůžu být s těma průměrnýma lidma, co mají pořád nějaký rozptýlení v životě. I have to be a winner. Já musím být I have to vítěz. be one of the ones like that on TV. I have to start working on my success. Já musím být někým, jako je táta nebo jako jsou ti borci v televizi. Musím začít pracovat na svým úspěchu. That's why they're millionaires. That's why they have a lifestyle, because they worked hard. Proto jsou milionáři, proto mají životní styl, protože pracovali tvrdě. Not just now, but their whole lives. Do you think that Kobe Bryant, when he was small, he was out watching American football games? Nejenom teď, ale myslíte, že třeba takový Kobe Bryant, když byl ještě kluk, že jenom koukal na americký fotbal? No. Ne. He was practicing. He was going every day to the gym to play basketball. Trénoval. A každý den chodil do tělocvičny a hrál tam basketbal. If he watched anything, it was basketball games to learn. A jestli někde seděl jako divák, tak to bylo na basketbalových zápasech, kde seděl, aby se učil. And that happens in every single sport. There are people who grew up working every single day. They didn't go to bars. They didn't go to parties. They didn't go to baby showers maybe. They didn't go to weddings. They didn't go to a lot of things to get to where they are right now. A takhle je to v každém sportu. Jsou lidi, kteří vyrostli tak, že na tom pracovali každý den. Nechodili do baru, nechodili na párty, nechodili na oslavy, nedělali spoustu věcí, aby se dostali tam, kde dneska jsou. And the thing is that most of us aren't willing to sacrifice those small things, because most of us always want to focus on good. A jde o to, že většina z nás nejsme ochotní obětovat tyhle malé věci, protože většina z nás chce vždycky věnovat pozornost tomu, aby jim bylo dobře. And the thing is that if you go for the good thing of the moment, if you want to enjoy just that good, you'll never achieve great. Ale ono to funguje tak, že když chcete to chvilkový dobře, tak nikdy nedosáhnete to opravdový skvěle. Because to achieve greatness, you have to let go of good. Protože chcete-li dosáhnout skvělýho, potřebujete se pustit toho dobrýho. To get great, you have to leave good. Chcete mít to skvělý? Tak se vzdejte toho dobrýho. You have to get uncomfortable. A běžte dělat i to nepohodlný. And this is one of the most dangerous things in the business, that people get distracted too easily. Tohle je jedna z nejvíc nebezpečných věcí v tom biznesu. Lidi příliš snadno ztrácí zaměření. So if you start focusing and you start saying everything I do will be towards my freedom, everything I do will be towards that end result. Proto když se zaměříte a začnete mluvit tak, že všechno, co budu dělat, bude směřovat k mé svobodě. Všechno, co budu dělat, povede k tomu koncovému výsledku. Trust me. Věřte mi. You will live a life that you never knew you could live. Budete žít takovej život, o jakým jste ani nesnili. You will live a life that your friends in the beginning, because my friends, they got mad at me. Čeká vás takovej život, jaký nikdo z vašich kámošů. Hele, protože na začátku mý kámoši na mě byli naštvaní. Did you think they criticized me? Myslíte, že mě kritizovali? There he goes. He started Amway and now he's not even coming to the games. No, dívej na něj. Začal dělat MV a už ani nechodí na zápasy. They already brainwashed him, so now you can't watch basketball? Well, isn't that lifestyle and decisions and whatever you want, whenever you want? Oni mu tam vymyli mozek a řekli mu, že se ani na basketbal nemůže dívat. Tak to je ten životní styl, jo? To je ta možnost volby, to je to, že můžeš cokoliv chceš? They didn't understand. Oni nechápali. But I understood. Ale já jsem chápal. And the important thing is that you have to understand what you want. It doesn't matter what other people understand, or if they don't understand, I don't care. It's what you want, what you understand. A to je důležité, aby vy jste chápali, co chcete a proč to děláte. Je úplně jedno, jestli někdo jiný to chápe nebo nechápe. Mně je to jedno. Vy to chcete, tak vy potřebujete mít jasno.
And if you understand that this business can give you the lifestyle you want, then why not dive in 100%? A jestli v tom máte jasno, že tenhle biznes vám může dát ten životní styl, jaký chcete, tak proč do toho neskočit na 100%? 100%. Na 100%. All right? Now, a big legend in the business, all of your upline, my upline too. Velká legenda tohohle biznesu, upline vás všech a taky náš upline. Dexter Yeager said something super wise for this business. Dexter Yeager řekl jednu super moudrou věc pro tenhle biznes. See it big, keep it simple. Potřebujete to vidět velký, ale držet to jednoduchý. See it big, keep it simple. Vidět to velký, ale držet to jednoduchý. My dad always kept this business simple. Můj táta vždycky ten biznes držel jednoduchý. My dad never made it complicated. He never wanted to be the greatest speaker. He never wanted to be Táta to nikdy nekomplikoval. Nikdy nechtěl být ten nejlepší speaker. Nechtěl být ta dokonalá, nedostižná hvězda. he just spoke from the heart and showed exactly what the business was. And this is what my dad always said. Prostě jenom mluvil od srdce a ukazoval ten biznes přesně tak, jak je. Víte, co vždycky říkával? He said, Theo, the business is simple. Říkal mi, Theo, tenhle biznes je jednoduchý. And he says this on stage. People already recite it with him. All right? He says, Theo, the business is simple. A říkal to ze scény. A lidi už to pak vždycky recitovali s ním. Říkal mi, Theo, ten biznes je jednoduchý. You consume, Nakupuješ pro vlastní spotřebu, you sell a little or a lot, něco můžeš prodat, ať už málo nebo hodně, and you get other people who do the same thing. a pomáháš dalším lidem, aby udělali to též. And what's the same thing? They consume, A co to je, to též? No nakupují pro vlastní spotřebu, they sell a little or a lot, můžou prodat, málo nebo hodně, and they get other people that do the same thing. a pomáhají dalším lidem udělat to stejný. And what's the same thing? They consume, A co to je to stejný? No, že nakupují pro vlastní spotřebu, they sell a little or a lot, můžou prodat málo nebo hodně, and they get other people to do the same thing. And what's the same thing? They consume, a pomáhají dalším lidem udělat to stejný. A co je to stejný? Nakupují pro vlastní spotřebu, they sell a little or a lot, můžou prodat málo nebo hodně, and they get other people to do the same thing. Let's see if you've learned this. They consume, a pomáhají dalším lidem dělat to stejný. A co to je? Schválně si vás to naučím. Nakupují pro vlastní spotřebu, they sell a little or a lot, and they get other people to do the same thing. And what's the same thing? můžou prodat málo nebo hodně a pomůžou dalším lidem udělat to stejný. A co je to stejný? And in time, a network will form, and you will get an ongoing income. A tím se postupem času sformuje vaše síť, která je schopná vám generovat opakovaný příjmy. How simple is that? Je tohle jednoduchý? That's pretty simple. No, docela to je jednoduchý, ne? And then that becomes thousands, and that becomes huge, and then you impact lives, you impact your life, you impact thousands of lives, and you help people start businesses, and you're helping the economy. A z toho se stanou tisíce, začne to být obrovský a pak jste schopný měnit lidský životy. Změnit svůj život, ovlivnit tisíce dalších životů tím, že těm lidem pomůžete se postavit na vlastní nohy a začít podnikat. A tím pomáháte celé ekonomice vaší země. What's big, you're seeing it big, but you're keeping it simple. A víte, co je na tomto velký? To, že jste to viděli velký, ale to, že jste to drželi jednoduchý. And it's gonna be big, but you have to keep it simple. A ono to bude velký, ale musíte to držet jednoduchý. Your day-to-day activity, the simpler it is, the more people can duplicate it. The simpler it is, the more people can say, you know what, I can do that. Vaše aktivita každý den? Čím bude jednodušší, tím víc lidí dokáže zduplikovat. Tím víc lidí si řekne, hele, víš co, to bych zvládl taky. If you're the greatest speaker, if you're the most I don't know, if you make things too complicated, Pokud vy jste ten nejlepší speaker, pokud používáte ty nejintelektuálnější obraty a já nevím, prostě jestli to moc komplikujete, not everybody will connect. Not everybody will be able to say, I can do that. no tak ne každý se s tím stotožní. Ne každý bude cítit, že to zvládne taky. If you're a great salesperson at X or Y, good, but that might not connect with everyone. Pokud jste skvělý prodejce, no tak dobrý, ale asi to po vás málo kdo zduplikuje. So the simpler you keep the business, Proto čím jednodušší ten biznes držíte, the bigger your business will be. tím větší ten biznes budete mít. And if Dexter Yeager had one thing, is that he kept this simple. A jestli Dexter Yeager je v něčem chytrej, tak je to, že to držel jednoduchý. If he talked about one thing, it was the dream. Jestli je nějaká věc, o které pořád mluví, tak je to sen. I think I have no cassettes of Dexter Yeager where he's not talking about the dream. Nevím o žádné nahrávce Dextera Yeagera, na které by nemluvil o snu. He's simple. You dream big, you do what you gotta do, you become free. On je jednoduchý. Máš velký sen, tak uděláš, co je potřeba a jsi svobodný. Period. Hotovo.
And that's what I love about A him. to já na něm miluju. And that's what connects with every single person. A to je přístup, který je schopný pobrat úplně kdokoliv. What's simple? All right, I get the question. All right, somebody told me now backstage. All right, so what is it you do with young people? Jednoduše. Třeba když dostanu otázku, teďka se mě někdo ptal za scénu, jak to s těma mladejma děláš? With young, all right, how do young people move volume? Jo, jak to děláš, aby tam u těch mladých byly obraty? Is that a big question here? Lámete se tady s tím hlavu? All right. Jo? And to me, I don't know if it was just logic or I don't know what it was, but to me it was a lot simpler for young people to move volume. Vidíte? A mně vždycky připadalo, nevím, jestli je to logika nebo co, a mně vždycky připadalo, že pro mladého člověka je mnohem jednodušší udělat obrat. Because it's one thing that stops people from moving volume and it's status. Protože je jedna věc, která brání lidem dělat osobní obraty prodejem, a to je status. It's you thinking, well, if I'm a lawyer, how am I going to start selling products? Jo, taková ta falešná pýcha, když si říkáte, no ale já jsem právník, tak jak by to vypadalo, kdybych najednou začal prodávat nějaký výrobky. Well, if I'm a doctor or if I'm a business owner or if I'm this or that or whatever, but you know, I'm already an adult. Když já jsem doktor, jsem podnikatel, nebo tohle, tamto, nebo cokoliv jiného. Hele, některým dokonce stačí už jenom to, že jsou takzvaně dospělí. If I'm an adult, how am I going to start selling products? They're going to think I'm broke. They're going to think that I'm not doing good. You're always thinking about what other people are thinking. Ale já už jsem přece dospělej, tak jak by to vypadalo, kdybych tady začal prodávat výrobky? To by si o mě mysleli, že jsem bez peněz, že se mi nedaří, když musím takovéhle věci dělat. A furt se patleme v tom, co by si někdo jiný myslel. When I started the business, I told my guys, all right, so it's simple. Když já jsem začínal biznes, tak jsem svým kámošům řekl jednoduše. You go to your aunts and uncles and you tell them that you started a business and you tell them to support you. Běžte za svýma tetama a strejdama, řekněte jim, že jste otevřeli svůj obchod a požádejte je o podporu. How hard is that? Zdá se to někomu těžký? They're not going to care, oh, you're selling product. No, they're going to say, oh, my nephew, oh, let me help you. Yeah, come on. Ale oni se nebudou říkat nic jako, že co se stalo, jak to, že prodáváš výrobky. Jo, jasně, tady můj synovec, jo, tak mu pomůžem, to víš, jo. No, that's it. A je to. Because my dad told me one thing. He told me, Theo, this isn't a sales business. This is a micro sales business in massive network. Protože táta mi řekl jednu věc. Theo, tohle není prodejní biznes. My děláme nějaký malý prodeje, ale duplikujeme je do masivních sítí. So what do you want to do? You want 5, 10, 15 good customers to consume from you and become loyal customers. Takže jak to chcete udělat? Chcete mít 5, 10, 15 dobrých zákazníků, kteří si od vás budou nakupovat a kteří budou loajální zákazníci. And who are those customers going to be? Random people? No, they're going to be friends, family, and uncles, aunts, nephews, people around you. A kdo ti zákazníci budou? Budou to náhodní lidi? Ne, budou to přátelé, rodina, strýčkové, tetičky, prostě lidi kolem vás. The difference is that young people aren't scared of telling the people around them. Rozdíl je jenom v tom, že mladí lidi nejsou podělaný z toho, že by měli svoje okolí oslovit. That's it. To je celý. If you're in college, Studuje tady někdo vejšku? Auntie May, I need some money, and I started a business. Can you check out this website and buy anything you can? I really need money. Čau teto, hele, rozhodl jsem se, že už taky potřebuju začít vydělávat nějaký peníze, tak jsem otevřel svůj obchod na internetu a budu rád, když se podíváš a když bys mě mohla podpořit tím, že si nakoupíš, co potřebuješ, tak by to byla paráda. Is she not going to buy? Myslíte, že si nic nekoupí? I had one kid come to me and goes, oh man, but everybody thinks that I'm doing really bad because I'm selling these Amway products. Měl jsem jednoho mladíčka, který za mnou přišel a povídá, no ale všichni si myslí, že jsem na tom děsně mizerně, když prodávám ty Amway výrobky. And my aunts, they're like, oh, so are you doing that badly with your work and with everything? A téta povídá, a co pak, že to? To se ti teď tak špatně daří v práci. And they tell me, if you're doing that badly, I want to buy from you, I'll help you. No jestli je to tak to já si teda musím od tebe něco koupit, abych tě podpořila, viď? And then he goes to me, but I don't want to tell them that I'm doing bad. A on mi říká, ale já nechci, aby si mysleli, že se mi daří špatně. I'm like, wait, she's going to buy if you're doing bad? He said, yeah. Říkám mu, počkej, říkáš, že si o tebe koupí, když se ti daří špatně? On říká, no. Then tell her you're doing bad. A taky řekni, že to se ti pak rozhodně bude dařit líp. I'm doing horrible, Jo, klidně, ať si to myslí, víš, mně se teď daří tak příšerně. You tell them you're doing bad. It's not that, Ať si to klidně myslí, že se vám daří špatně, ale to není velká věc, ne? They're going to support you. That's good. A podpoří tě, to je důležitý. But it's simple. A je to jednoduchý. And if we all do that, what is it? 10, 15 customers, people around you to support you at what you're doing. A když to všichni uděláme, tak jak to bylo? 10-15 zákazníků, lidi kolem vás, kteří mají důvod vás podpořit v tom, co děláte?
So supposedly they're friends. Supposedly they're family. Supposedly they're supposed to support you when you do anything you're doing. Tak dá se předpokládat, že jestli jsou to přátelé nebo rodina, no tak předpokládám, že by vás měli podpořit v čemkoliv, co děláte. If I start a restaurant, the first people I talk to is what? Friends and family. Protože když otevřu restauraci, tak komu řeknu jako první? No přátelům a rodině, je to tak? Hey, I started my restaurant, come support me. Hele, otevřel jsem svou restauraci, takže přijď, budu rád, když mě podpoříš. Same thing here. Hey, do you use deodorant? Yeah. Tak tady je to samý. Hele, používáš deodorant? Jo? What a coincidence. To je ale náhoda. I just started selling deodorant. Já jsem zrovna začal deodoranty prodávat. Do you use shampoo? Yeah. Also? Psh, A šampony? Jo, taky? Wow. what a coincidence. To je ale náhoda. Toothpaste? A zubní pasta? What? Fakt? It's like you were made to become my client. It's crazy. Huh? No ty jsi normálně stvořený k tomu, abys byl můj zákazník. Whatever you want, it's simple, you know? Prostě cokoliv je potřeba. A hele, jednoduše. Everybody consumes this stuff. Tell them to support you because you're friends and family. You started a business. I'd like your support because I know you're someone I can trust and someone that's always going to be there for me. Každý tyhle věci někde koupit musí. Tak ji požádejte o podporu, protože jste přátelé a rodina. Řekněte, otevřel jsem obchod a obracím se na tebe jako na někoho, komu vím, že můžu důvěřovat, kdo mi to pomůže otestovat a u koho vím, že mi řekne pravdu. You tell somebody that, are they not going to buy from you? Když někomu z vašich blízkých tohle řeknete, myslíte, že si od vás nic nekoupí? Of course. Jasně, že koupí. Then when they fall in love with the products, they keep buying and keep buying and keep buying. A jak dostanou do rukou výrobky, tak si je zamilujou a budou je kupovat dál, dál a dál. Simple. Jednoduchý. And the sooner you get done with that and you create a good 300 PV clientele, A čím dřív tohle budete mít hotový, čím dřív budete mít ze svýho kolečka zavedený funkční 300-bodový distribuční centrum, 15 loyal customers that start consuming everything from their households from you is at least minimum 300 PV. tak 15 loajálních zákazníků, kteří začnou nakupovat všechno do své domácnosti od vás, to je minimálně 300 bodů. You get a 200 to 300 PV clientele, decent, Tak když vám bude do vašeho kolečka pravidelně chodit 200-300 bodů zákaznického obratu, tak máte vyřešeno. that's it. You can start working on your business and forget about the clientele because they're already. Máte to z krku a můžete se zaměřit na budování biznesu a hledání dalších zákazníků už můžete pustit z hlavy, protože oni už si frčí sami. Those orders are shipping and you have 300 PV already there. Objednávky zařízený domů a body máte automaticky. But if you're always just looking for random customers and just people who aren't going to be loyal customers, then you're always focusing on building the business and selling, building the business and selling. Ale pokud děláte jenom náhodný prodeje a nebudujete si loajální zákazníky, tak musíte být pořád zaměření na budování biznesu a na prodej, na budování biznesu a na prodej. Me, I never became the greatest salesperson. I got a couple of good people to start buying my products. They started liking it. They kept buying it. I got out of their way. You keep buying, I build my business. Já osobně jsem nikdy nebyl ten nejlepší prodejce. Měl jsem jenom pár dobrých lidí, kteří se začali kupovat výrobky, navykli se na ně a tak si je kupovali dál. Já jsem se jim klidil z cesty, vy si nakupujte, já jdu budovat svůj biznes. It's simple, Jednoduchý, but we complicate it. ale my si to někdy komplikujeme. My dad said that this is a simple business made up of complicated people. Táta mi vždycky říkal, tohle to je jednoduchý biznis složený z komplikovaných lidí. And that's exactly it. Přesně tak to je. Right? Because the business is so simple. Protože biznis sám o sobě je jednoduchý. All right? So you got to make sure to see it big, but keep it simple. The simpler you keep it, the bigger your business will be. No, tak se postarejte o to, že to uvidíte fakt velký, ale držte to jednoduchý. Čím jednodušší to budete držet, tím větší biznis vybudujete. So Takže jdeme dál. nowadays, what's happening? Co se v současnosti děje? Success and the idea of success, this generation, and this generation, I'm not talking about young people, I'm talking about anybody who lives in this generation. Úspěch a představa o tom, co to úspěch znamená v téhle generaci. A pojmem tahle generace mám na mysli nejenom mladý, mám na mysli všechny, kteří žijou v téhle generaci. Which is a social media generation, which is a cause-driven generation, which is it's a new generation, right? Což je generace sociálních médií, generace hnaná dopředu nějakým vyšším smyslem. Je to prostě nová generace. Right. So in this generation, success, I wouldn't say that the definition changed, but I would say that it broadened up. A tak v téhle generaci pojem úspěch, neřekl bych, že se jeho definice změnila, spíš bych řekl rozšířila. So back in the day, success was what? Status and money. Takže dřív tomu bylo tak, že úspěch byl co? Společenské postavení a peníze. Status and money. Společenský status a peníze. You had money, that was success.
Měli jste peníze, byli jste úspěšní. If you had a title before your name, Když jste měli titul před jménem, doktor, that was success. tak to byl úspěch. You know, you made sure you had a good bachelor degree. You made sure you had a name, right? So that was success, yes or no? Měli jste dobrý titul, měli jste jméno, tak to jste byli někdo. Je to tak nebo ne? Status and money was success. Status a peníze, to byl úspěch. Today, I'm not going to say that's not success. It could be part of it. So I would add two more, though. Dneska netvrdím, že to není úspěch, může to být jeho součástí, ale do té definice bych přidal ještě další 2 věci. Could be status, Může to být status, could be money, můžou to být peníze, but I would add two more. ale víte, co ještě přidám? Third, Za třetí, live under your own terms. žít si podle sebe. It's always been a thing people wanted, To byla vždycky věc, kterou lidi chtěli. but now it's more common than ever. Ale dneska to kolem sebe vidíte běžněji než kdykoliv v minulosti. Before people would think about it, but it wasn't a common thing. Dřív o tom lidi si se přemýšleli, ale nebylo to běžně k vidění. Nowadays, it's so common. Why? Because you see people who do live under their own terms. Dneska je to běžný. Proč? Protože vidíte kolem sebe lidi, kteří si žijou podle sebe. Now with Instagram, now with social media, YouTube, you see people living a lifestyle, and you're like, what do they do for a living? A dneska se podívejte na Instagram, na sociální sítě nebo na YouTube. Vidíte životní styl, který lidi žijou a říkáte si, tyjo, co oni dělají? You know, there's this one couple where they're like traveling the world, and they have these videos all over YouTube, they're all over Instagram, and they just travel and travel and travel and travel, and videos in villas, and video skydiving, and videos in beaches. And I'm looking at them, I'm like, all right, so what do they do? What do they do? Našel jsem jeden pár, který cestuje po celém světě a dávají videa na YouTube a na Instagram a jenom si cestujou a videa z vil, kde bydlí, videa ze skydivingu, videa z pláží. A já na to koukám a říkám si, tyjo, čím se ti lidi živí? Has anybody ever asked themselves that? What do they do? Dali jste si někdy tuhletu otázku? Co oni dělají? And you see and you see all this type of stuff, and you say, wait, I want that. A vy vidíte všechny tyhle věci a říkáte si, počkat, ale to já chci taky. Now you see that it exists. Protože vidíte, že to existuje. Before, without technology, without social media, you wouldn't see what's happening in the outside world. You would see what everybody is doing around you. Předtím, když ještě tyhle technologie sociálních médií nebyly, tak jste neviděli, co se děje tam venku ve světě. Viděli jste akorát, co dělají všichni ti kolem vás. So what would you say? Well, I guess that's what there is. So we all do the same thing. We all go take traffic, we all go to work with our business, we all go back, we all watch TV, we go to sleep, we do the same thing. Why? Because everybody else is doing it. A v takové situaci, co si člověk řekne? No, takový je asi život, tak to tak všichni holt budeme dělat. Sedneme na autobus do práce, případně jedeme pracovat do své živnosti, pak se všichni vrátíme, sedneme si k televizi, a pak půjdeme spát a zítra to samý znova. Proč? No, protože tak to přece dělají všichni. It's like cows getting ready to go get slaughtered. To je jako když jdou krávy jedna za druhou a jdou na porážku. They're walking. They don't know they're going to get slaughtered, but they say, hey, cows this way going that way. The cows this way are going that way. They're all going that way. Let's go that way. Vykračují si docela v pohodě. Oni neví, kam jdou. Jenom vidí, že ta kráva před ní jde tamhle a kráva vedle ní jde tamhle, že všichni jdou tamhle. No tak jdeme tamhle. And then what happens in the normal world? Everybody's in the traffic. They're all A jak to dělá většina lidí v tom normálním světě? No, ráno všichni, jeden za druhým v těch zácpách, jedou do práce, ne? You know, everybody's going that way, so let's just all go that way. It's what everybody's doing. Jo, všichni jedou tamhle, tak pojďme taky. Tak to přece dělají všichni, ne? But nowadays with social media, that's not happening. Ale dneska, v době sociálních médií, už to takhle není. Nowadays with social media, people are seeing so many different things happening around the world. They say, wait, it's not just this. There's so much more out there. Skrze sociální média lidi vidí, že na světě se děje tolik krásných věcí a říkají si, moment, tady není jenom tohle. Svět nabízí mnohem víc než to. Now, how do I go and find that? A teď, jak já můžu jít a získat to? And here's the thing. There's people that are looking for this kind of business. A takhle vznikají lidi, kteří hledají tenhle typ biznesu. Not for the business per se, but because of the results this business gives. Ne kvůli tomu biznesu jako takovýmu, ale kvůli těm výsledkům, který on dává. I got in because of the results. I did not like the Amway business. Já jsem se do toho pustil taky kvůli výsledkům. Ne kvůli tomu, že by se mi nějak jako děsně líbilo dělat Amway business. I liked the idea of freedom. To, co se mi líbilo, byla svoboda. I liked the idea of freedom. Amway, I did not want to do it. Líbila se mi svoboda. Chtěl jsem dělat Amway? Nechtěl. Freedom, I wanted it. Ale svoboda, to jsem chtěl. Did I know any other ways to get freedom? A měl jsem nějaký jiný způsoby, jak se dostat ke svobodě? No. Neměl. Amway was the only way I knew. So what was I going to do? Amway byl ten jediný způsob. Takže co budu dělat?
Amway. No Amway. People are looking for this, not because of the business per se, but because of what it gives. Lidi nemají zájem o Amway. Lidi mají zájem o to, co Amway dává. And we have the opportunity to offer them that. A my máme tu možnost jim to nabídnout. Because people want to live under their own terms. People want to wake up whenever they want and do whatever they want to do. Protože lidi si chtějí žít podle sebe. Chtějí vstávat tehdy, kdy sami chtějí a dělat to, co sami chtějí. So number 3, live under your own terms. And number 4, and probably one of the most important ones, make a difference. Takže za třetí, žít si podle sebe. A za čtvrté, což je asi ten nejdůležitější faktor, dělat něco, co učiní rozdíl. This is a generation that wants to make a difference. Tohle je generace, která chce znamenat rozdíl. Now more than ever before. A dneska to platí víc než kdykoliv předtím. There's more social causes now than ever. There's more political causes more than ever. There's more every kind of cause more than ever right now. Dneska je víc společenských hnutí, víc politických hnutí. Dneska je víc vůle něco změnit na tomhle světě, než bylo kdy předtím. There's more movements than ever right now. And this is a generation that definitely wants to make a difference. A skrze ta hnutí chce tahle generace znamenat ve světě změnu. Toms. Třeba značka Toms. Have you guys heard of Toms before, right? Už jste slyšeli o značce Toms? Toms the shoes? Jo, značka botů Toms. So Toms, it was this guy called Blake. So Blake Mikowski, he goes to Argentina, you know. Za značkou Toms stojí člověk jménem Blake Mikowski. Je to podnikatel, který se v určité životní fázi rozhodl odjet do Argentiny. He was one of those he wanted that like hippie, bless you, that hippie like year abroad where I'm just chilling in Argentina. Chtěl tam strávit rok a žít tam jako hippie. Prostě na pohodu si to tam užít rok a poznat to tam. So he goes to Argentina, gets to know the culture, gets to know the wine, gets to know the sports. He gets to know Argentina and everything that's there. A tak odjel do Argentiny a poznal tam místní kulturu, místní víno, místní sporty. Prostě poznal Argentinu ze všech stran. While he's there, he sees poverty. He sees poverty in children. He sees poverty in the pueblos, which is like the very poor places in third world countries. A taky tam poznal chudobu. Viděl, v jaké chudobě tam žijí některé děti. Viděl chudobu těch nejchudších míst třetího světa. So he sees the poverty and he starts seeing how a lot of kids in Argentina did not have shoes. A když pozoroval tu chudobu, tak si taky všiml, že je spousta dětí v Argentíně, který nemají ani boty. And he was surprised by that. A překvapilo ho to. And he said, wow, how could they not have something so basic as shoes? Říkal si, tyjo, jak je možný, že nemají ani tak základní věc, jako jsou boty. No? So he kept on thinking, he just let it go by, but he kept on thinking about this and thinking about this and thinking about this. And then he said, well, maybe I could start a charity. Víte? A když to tam tak často kolem sebe viděl, tak o tom přemýšlel a přemýšlel. A říkal si, možná bych měl vybudovat nějakou charitativní organizaci. Or do something like that. Nebo něco takového. But he started thinking about it and he said, wait, but if I do that and I get donations, one, I'm going to depend on people's donations. Ale jak o tom přemýšlel, došlo mu, že i kdyby to udělal a získal nějaký charitativní dary, tak zaprvé bude na těch darech závislý. Two, people are going to give whatever it is they have. Sometimes it will be shoes that won't fit the kids. A za druhé, lidi mu budou dávat cokoliv, co mají. A někdy to budou boty, které těm dětskám nebudou pasovat. Sometimes there will be shoes not in good shape. Někdy nebudou v dobrém stavu. And then he saw this style of shoes that's very popular in third world countries and Latin American countries mostly that are called. Ale viděl jeden styl botů, který jsou oblíbený hlavně v zemích Latinské Ameriky, kterým se tam říká takto. Alpargatas, which is that style that you see that Toms are. Jo, a to je právě ten styl botů Toms. Right? In Latin American culture, that's very normal. That's very, and not normal in the city, it's normal like in the countryside. A v latinskoamerické kultuře je tenhle typ botů normální. Ne až tak ve městech, ale spíš na venkově. It was not a cool thing. All right? Nobody young and hip would wear that. Jo, a není to něco, s čím byste byli jako děsně in. Jo. Jako někdo mladý, vystylovaný by se to asi neobul. Right? No, nobody that lives in the city would wear that. It's something for very poor people in the countrysides. Jo, to by nikdo ve městě nenosil. Je to něco, co je normální pro hodně chudý lidi na venkově. So he sees alpargatas and he says, wow, that's so cheap to make. I could make that easily. Takže viděl tam tenhle typ botů a říkal, tyjo, teď to je tak laciný vyrobit. Já bych toho v pohodě mohl dělat. And it's different. They don't have that in the US. A je to něco jiného, co lidi ve státech nemají. Why not make these shoes Tak proč tyhle boty nevyrábět? and with the profit get a brand new pair for a child in Argentina? A za ten zisk z každého jednoho páru nepořídit pár těchto nových botů dítěti v Argentině, který nemá žádný boty. And I can make money A takhle můžu vydělávat peníze and make a difference at the same time. a současně způsobit něco, co bude znamenat rozdíl. And he started growing the idea and people started buying the shoe. A začal tu myšlenku víc a víc rozvíjet a lidi začali ty boty kupovat. Not because it was cool. Ne proto, že by byly in, Not because it was fashionable, ne proto, že by byly kdo ví jak módní, but because of the Tom story. ale kvůli té myšlence, kterou reprezentovali.
They said, wow, so if I buy one of those shoes, I'm directly helping a kid with no shoes in Argentina. Řekli si, wow, tak když si koupím tyhle boty, tak tím přímo konkrétně pomůžu obout jedno dítě v Argentíně. And people started telling the Tom story. A lidi začali vyprávět ten příběh, který stál za botama Toms. I remember when I first started seeing Toms in the Dominican Republic, I saw, it would be like random, like you would see one person, you're like, oh, those are different. Pamatuju, když jsem poprvé viděl Tomsy u nás v Dominikáně, tak to byla fakt halus. Jste v tom viděli jednoho týpka a řekli jste si, tak ten je fakt jiný. And then another person. A pak jste si všimli, že je má další? And once you start seeing a couple of people with them, you would ask, so, what's up with those shoes? A jakmile jste je už viděli na pár lidech, tak jste se začali ptát, hele, co to je za boty? And then I would see how, I remember I asked this one girl, and she tells me with excitement, oh, you don't know about Toms? A já si pamatuju, jak jsem se takhle jedné holky ptal. A ona říkala, Theo, ty jsi ještě neslyšel o Tomsech? I said, no. Říkám, ne. Oh, you have to buy them, and she starts telling me about Blake and the story and how you're helping out, as if she were the owner. It's amazing. No tak to si je musíš koupit. A začala mi vyprávět o Blakeovi a o tom příběhu, o tom, jak tím pomáhají dalším lidem. Jako kdyby ona byla majitelka té firmy. To bylo úžasný. So they're telling you with the excitement and passion, and then word started spreading and spreading and spreading. Takže lidi, kteří je měli o nich s nadšením a vážně vyprávěli dalším, a tohle slovo se šířilo dál, dál a dál. Soon enough, Toms became a fashionable shoe. It became a big thing, and everybody loved how they looked. A tak netrvalo dlouho a z Tomsů se stala krásná módní záležitost, začal to být žádaný artikl a každý miloval to, jak vypadali. And it didn't start because of how they looked. Přitom to vůbec nezačalo tím, jak vypadali. It started because of the story behind it. Začalo to tím, jaká myšlenka za něma stála. And then in his book, he calls this conscious capitalism. A Blake potom napsal knihu, ve které tomu říká vědomý kapitalismus. And I said, it's so interesting. A já si říkám, to je zajímavý. And then I see the people water owner. All right, so this guy is called Mike. A pak jsem začal pozorovat, jak lidi tuhle myšlenku začínají duplikovat dál. Třeba chlapík jménem Mike. So Mike starts selling bottled water. Mike začal prodávat balenou vodu. And for every amount of water they sell, they give water to villages in Africa and Guatemala and a whole bunch of different places. A na každý balení vody, který prodali, věnovali jedno balení vody na místa, jako je Afrika, Guatemala a na různý další místa. So they're making money and making a difference. Takže vydělávali peníze, ale taky dělali něco, co znamená rozdíl. And he also calls it something else capitalism. A ten to taky pak pojmenoval jako nějaký jiný typ kapitalismu. And I said, isn't that interesting? A já si říkám, není tohle zajímavý? Isn't it interesting that the first person that ever talked about this was over 30 years ago? Není to zajímavý, že ten první člověk, který tenhle princip kdy popsal, to udělal už víc jak 30 let před nima? And he called it compassionate capitalism, and it was Rich DeVos, founder of Amway. A pojmenoval podle něho knihu Soucitný kapitalismus. A byl to Rich DeVos, spoluzakladatel Amway. In his 20s and 30s, he talked about this concept. Když jemu bylo 20-30 let, tak on mluvil o téhle myšlence. And it's just now picking up as a modern business, like if you're cool and hip in the modern business world, that's the concept you talk about, conscious capitalism. A teprve dneska si toho lidi začínají všímat jako moderního biznesu. Jako když jste fakt frajer ve světě moderního biznesu, tak o tomhle mluvíte. Jo, vědomý kapitalismus. This guy talked about it way before. Tenhle chlap tohle začal už dávno předtím. And he started a business that makes a difference. A proto založil firmu, která začala dělat ve světě rozdíl. And they started him together with Van Andel. They started a business where they said, you know what, we want to be business owners. And we understand that more people also want to take control of their lives and become business owners. A s Van Andelem založili firmu, protože věděli, že chtějí mít svůj vlastní biznes. Ale taky věděli, že je spousta dalších lidí, kteří taky chtějí mít svůj život víc pod kontrolou a taky chtějí mít svůj vlastní biznes. So why not start a business where we help people help themselves? Tak proč nevytvořit takový biznes, kde dokážeme pomoct lidem, aby dokázali pomoct lidem, aby dokázali pomoct lidem, aby si dokázali pomoct sami. Question, isn't that even a bigger difference than these? A teďka otázka. Nemůže tohleto náhodou znamenat v životech lidí ještě mnohem větší rozdíl? Because you're helping people help themselves with an opportunity, not just giving to people. Protože zaprvé pomáháte lidem, aby si uměli pomoct sami, tím, že jim k tomu dáváte příležitost, místo abyste jim jenom dávali něco za nic.
And two, you're creating a whole bunch of millionaires that can then help other people in need. A za druhé, tímhle vytváříte hromadu dalších milionářů, kteří pak můžou společně jít a opravdu pomoct těm potřebným. And the thing is, true success, and every Amway leader you'll ever know will always agree with this 100%. A povím vám, že opravdový úspěch a každý Amway lídr, který ho kdy poznáte, mi v tomhle dá 100% za pravdu. True success is how many people are better off because you lived. Opravdový úspěch se měří tím, kolik lidí je na tom lépe díky tomu, že vy jste žili. How many people are better off because you lived? And it's a question most people never ask themselves. Kolik lidí je na tom líp díky tomu, že vy jste žili? Tohle je otázka, kterou si většina lidí nikdy nepoložila. Yet this is true success. Přestože to je opravdový úspěch. In my case, V mém případě the Amway business gave me purpose. Amway business mi dal do života poslání. I started the business to make some money. I said in 2 to 5 years, I become free, I leave Amway, I travel the world with my ongoing income, and I just party around the world, beaches in the world, and forget about everything else. Já jsem se do toho biznesu pustil, abych vydělal peníze a moje představa tenkrát byla taková. Během 2 až 5 let dosáhnu svobody, takže se Amway biznesu už nebudu muset věnovat aktivně. Budu cestovat po světě, peníze mi budou chodit a jenom budu lítat po párty a po plážích světa a všechno ostatní hodím za hlavu. That was my big vision, right? To byla ta moje velká vize, jo? When I started the business. Když jsem začínal. With time, things S changed. časem se věci mění. With time, Amway gave me something I never knew I even had, which was purpose. Postupem času mi obchod Amway dal něco, o čem jsem nikdy netušil, že někdy budu mít. A to je poslání. Amway gave me purpose. Amway mi dala poslání. Because with the business, I started falling in love with the people that started coming into my business. Protože jak jsem ten biznes budoval, začala jsem mít rád ty lidi, kteří přicházeli do mé organizace. You get in love, you fall in love with this, you fall in love with the process, and there becomes a point where you can't leave the business. Tak to je. Vy se do toho zamilujete, do toho procesu. A přivede vás to až k bodu, kdy vám dojde, že od toho nemůžete odejít. Me, according to my plans 5 years ago, 6 months ago, I was supposed to leave the business. Já, podle těch plánů, který jsem před 5 lety měl, bych už správně měl před půl rokem s tím biznesem skončit. But I can never leave this business. Ale to nejde. I do this every single day, and I will keep on doing it every single day until I die. Dělám ho každý jeden den a budu ho dělat každý jeden den až do své smrti. And it's crazy because most people die and they never find their purpose in life. A je to bláznivý, že většina lidí zemře, aniž by kdy objevili to svoje životní poslání. And you gotta understand something. A tady pochopte jednu věc. We're all, to me, in my belief, we are all put here with a purpose. Everybody has something inside of you that you're supposed to leave to the world. Já věřím tomu, že každý z nás přicházíme na tento svět z nějakého důvodu. Každý v sobě máme něco, co tady máme tomuhle světu po sobě zanechat. Everybody. Úplně každý. The thing is that 99% of the people die with that same thing inside of them and they never let it out. Ale 99% lidí umírá s touhle věcí uvnitř v sobě, aniž by ji kdy vypustila za sebe ven. This business helped me let it out. A já ji ze sebe dostal ven díky tomuhle biznesu. It wasn't just about money. It was about making a difference, making an impact. Protože to pro mě nebylo jenom o vydělávání peněz, ale taky o tom, že můžu změnit něco víc, že dělám něco, co má mnohem větší přesah. Yes, living my life. Jasně, žít svůj život. Enjoying my life. Užívat si ho. Living the best life and the funnest life I can possibly live by living under my own terms. A žít ten nejlepší a nejzábavnější život, jaký si můžu žít a podle vlastních představ. But at the same time, making a difference, showing other people they can live the best way they can. Ale současně přitom znamenat rozdíl v životech ostatních lidí, tím, že jim ukážu, jak můžou žít ten nejlepší život, jaký chtějí, podle sebe. So that was what this business was for me. Takže to je to, co pro mě znamená tenhle biznes. And there I come to this part, and this is the most important lesson my dad not only taught me, but he showed me. A pak to má ještě další část. A to je ta nejdůležitější lekce, kterou mě táta nejenom naučil, ale taky mi sám ukázal. My dad always talks about complete all-around success. Táta vždycky mluvil o tom, že úspěch musí být úplný na všech životních frontách. Always. Vždycky. That's like his one main To teaching. bylo jeho hlavní, nejdůležitější téma, který učil. Aside from the consume, sell a little, a lot, aside from that, his main teaching is always complete all-around success. Kromě toho nakupují pro vlastní spotřebu, můžou prodat málo nebo hodně, jo, a tak. Kromě toho stěžejním jeho tématem byl vždycky úplný úspěch na všech životních frontách. And your leaders probably talk about this. How real success is a journey.
A pravděpodobně i vaši lídři mluví o tom, že opravdový úspěch je cesta. You're never going to get somewhere and be happy. Že to není nikdy tak, že se někam dostanete a pak už budete na dosmrti šťastný. But success is finding happiness, right? Úspěchem je ve skutečnosti dosahování toho štěstí. Je to tak? So here's the thing. My dad says that in life there's a balance where you have to look for success and you have to look for progression in 5 areas. Takže hele, táta mi říkával, že v životě jde o rovnováhu. A jestli hledáte úspěch, tak potřebujete růst v 5 oblastech. He says it's the health part. He says it's the financial economic part, the family, community, and spiritual. Říkal, první oblast je zdraví, druhá je finančně ekonomická, třetí je rodina, čtvrtá komunita a pátá je oblast duchovní. And he says that in all 5 areas, you have to be consciously looking for progress in all 5 areas. A říká, vy potřebujete vědomě usilovat o postup ve všech těchto 5 oblastech. And there's going to be moments in life where maybe you've even felt it, because maybe unconsciously you've achieved some kind of progress in most of them, and you felt it where there's moments in your life where you're genuinely happy. A budete prožívat období, kdy jste možná nevědomě zažili nějaký rozvoj ve většině z nich. A zjistíte, že to jsou chvíle v životě, kdy jste opravdu upřímně šťastní. Maybe for a weekend, maybe for a week, maybe for a month. Možná na víkend, možná týden, možná měsíc. Where you're just happy every day and you don't know what it is, but you're just happy. Nevíte, co to je, ale prostě den za dnem jste naplněný pocitem štěstí. Do you remember moments like that? Pamatujete si tyhle chvíle? So what is it? Co to je? It's that you want to achieve progress when you're progressing even a little bit. It could be progressing +2 here in health, +1 in this area, +10 in this area, +3 in this area. No to jste se posunuli vpřed, i kdyby jenom o kousek, ale třeba +2 tady ve zdraví, +1 v téhle oblasti, +3 v téhleté a +10 v tamté. But as long as you're progressing in every single area, you get a state of happiness. Ale dokud rostete v každé z těchto oblastí, tak zažíváte něco, čemu se říká stav štěstí. Because you're growing in all areas. Protože rostete v každé z nich. If you take anything from today, take this. This is the best teaching I've ever had in my life, and I've seen my parents live through it. I kdybyste si z toho dneska nic jiného neodnesli, tak tohle fakt stojí za to. To byla ta nejlepší lekce, kterou jsem kdy pro život dostal. A pozoroval jsem svoje rodiče, jak ji stělesňovali. All right? So my dad says, most people, they focus on the money. Takže táta mi třeba říkával, většina lidí se soustředí na peníze. And they spend their whole life after the money to notice that the money without everything else isn't worth it. Celý život se ženou za penězma, aby na jeho konci zjistili, že jenom peníze bez těch ostatních věcí za to prostě nestojí. Some people are all about health. Now there's a big fitness boom. And you see people all about fitness. Jiní jsou zase skoro až fanatici do zdraví. Dneska vidíte obrovský boom ve fitness. A vidíte některý, jak pořád řeší jenom to svoje fitness a zase jenom fitness. And then they keep wanting more. Some people are like perfect and you're saying, why do you want more? A vidíte, že chtějí se sebou udělat pořád víc a víc. A vy si říkáte, už vypadáš perfektně, tak proč chceš ještě víc? You're ready, you got it. Už tam seš. But they had that thing in their mind where they think that getting more they'll be happy. Ale oni mají v hlavě představu, že když budou mít víc, tak budou šťastnější. Same thing with people who have a lot of money. You say, but you already have a lot of money. Why are you so eager to get even more money? To sami s lidma, co jdou jenom po penězích. Si řeknete, teď už máš spoustu peněz, tak proč si tak lačnej potom jich mít pořád víc a víc? Because they feel that getting more money they'll be happy. No protože v sobě mají zakódovaný ten pocit, že když budou mít víc, tak budou šťastnější. Because they don't know about this that I'm talking to you right now. They don't know that there's different areas in life where you have to grow in all areas of your life. To proto, že nevidí o tom, o čem vám právě teď říkám. Nevidí, že jsou různé oblasti v životě a že k tomu potřebují zažívat rozkvět v každé z nich. There's people who are all about religion, or spirituality, and they think that, and it's not that. You have to find the balance. Nebo jsou lidi, kteří jsou úplně pohlcený duchovní stránkou života. A všechno, co dělají, je jenom o tom. Náboženství, duchovno. A to taky není cesta. Vy potřebujete najít rovnováhu v těch 5 oblastech. My dad says spiritually, you have to believe in something. Táta mi vždycky říkával, pokud jde o duchovní stránku života, ty potřebuješ v něco věřit. Right? In our case, it's God. In your case, it doesn't have to be God. It could be whatever it is you believe, but you have to believe in something. No, v mém případě je to Bůh. A ve vašem případě to Bůh třeba vůbec být nemusí. Může to být cokoliv jiného, v co věříte. Ale vy potřebujete něco, v co věříte. Because you have to understand that you have to believe that there's something bigger than you out there. If not, you're thinking that you are everything. Potřebujete věřit, že tam venku je něco většího, než jste vy sami. Protože pokud ne, tak si budete myslet, že vy jste ten středobod všeho. So you have to believe that there's something bigger. Takže víra, že je něco většího, než jsem já sám.
And then my dad says, all right, he learned this from Jim Rohn. He said, and whatever it is you believe in, you could believe in the rock if you want. I don't care. But whatever you believe in, study, practice, and teach it. A pak táta vždycky říkal, to se naučil od Jima Rohna. Ať už věříte v cokoliv, může to být klidně kus kamene, jestli chcete, to je vaše věc. Ale čemukoliv věříte, to potřebujete studovat, praktikovat a učit další. People tell me, oh, I believe in God. And I'm like, yeah, but do you study, practice, and teach it? No. Protože lidi mi říkají, ale já mám něco svoje, v co věřím. Aha, a studuješ to, praktikuješ to a učíš to další? Ne. You know, and people are always telling they believe and they believe and they believe, but they never follow up on that they believe in. Víte? A lidi pořád říkají, já věřím, ale jejich skutky tomu neodpovídají. Whatever it is they believe in. Ať už je to cokoliv, co věří. Does that make sense? Dává to smysl? All right, I'm telling you, this is going to help you in your whole life, in everything. Já vám říkám, tohle je něco, co vám pomůže v celém životě, ve všech oblastech. Because the thing is that when you do this, when you achieve all-around success, when you achieve progression in all-around success for long periods of time, you're going to start living at the highest level. Protože když se vám to podaří vzkvétat ve všech těchto oblastech a dosahovat rozvoje na všech těchto životních frontách, pak začnete žít život na nejvyšší úrovni. And when you start living at the highest level, people will be drawn to you. A jakmile takto začnete žít, lidi to k vám začne přitahovat. People will be attracted to you. People will say, I don't know what that person does, but I want to be around them. Bude to jako lepidlo na lidi. Budou říkat, nevím, co on dělá, ale já chci být u toho s ním. People will say, I want to do what you do. People will come into the business because they like the business, but they will stay in the business because they like how you live. Lidi budou říkat, já chci dělat to, co děláš ty. Budou přicházet do toho biznesu, protože se jim bude líbit, ale budou v něm zůstávat, protože se jim bude líbit, jak žijete. They like how you grow. They like how you give them something to feed off of. Bude se jim líbit, jak rostete a že jim dáváte něco, čím můžou být živi. Me, I loved how my parents lived. And everything they said, they did. Mně se líbilo to, jak žili mý rodiče. A že všechno, co říkali, tak i tak dělali. My parents, even relationship-wise. Třeba ve vztahu. I see so many people that Viděl jsem tolik lidí, they're in front of everybody. They're all, they're a couple and amazing. But then behind closed doors, the husband's like, kteří před lidma vypadali jako úžasný pár, ale za zavřenýma dveřma to ten chlap měl úplně na háku. they go to dinner and, it looks all good, but then Šli na společenskou večeři, všechno vypadalo úžasně, ale pak. my parents, I've walked in on them. A mý rodiče? Já jsem si je chodil kontrolovat. Seriously, when I used to live with them, I walked in, it was like 2 years ago. I walked in on them, they were sleeping, it was like 4 in the morning, and I see them like this. Nekecám, ještě když jsem bydlel s něma, tak jsem si je chodil prohlížet za zavřenýma dveřma, jestli náhodou není něco jinak, než jak se to tváří. To je tak 2-3 roky zpátky. Koukl jsem do ložnice, byly nějaký 4 hodiny v noci a vidím je tam, jak tam sladce spí v obětí. And right now, I'm not really a relationship guy right now, I'm all about being single, but it gave me a little thought. I'm like, well, if one day I do get in a relationship, I want that. A já se teď jako nějak neženu do vztahu, jo? Vyhovuje mi být single. Ale dalo mi to, že až jednou budu mít vztah, tak tohle chci. In the household, our family, Nebo doma, v naší rodině. we disagree on things, but you never see us getting like arguing and yelling at each other. Jasně, že jsou věci, na kterých se neshodujeme. Ale nikdy nás neuvidíte, že bychom se hádali a křičeli na sebe. It was never normal in my household. I never saw my dad raising his voice to my mom. To u nás doma nikdy nebylo normální. Nepamatuju si, že by táta zvedl na mou mámu hlas. Or vice versa. A nebo obráceně. Before the business, Před biznesem my dad had a very, very aggressive attitude. táta měl velmi, velmi agresivní postoj. Very aggressive attitude. Velmi agresivní. My dad used to hit me like a man being 5-6 years old, 4 or 5 years old. Byl schopný mi dát facku jako dospělému chlapovi. A to mi bylo kolem 5 let. My dad used to take, on many occasions, get mad and take baseball bats and start breaking everything in the house. A mnohokrát dělával i to, že se vytočil, vzal baseballku a začal třískat do všeho v domácnosti. When you see my dad now and you see how he is as a person, you will never believe that man did harm to anything. A když tátu vidíte dneska a pozorujete ho jako člověka, tak byste nikdy nevěřili, že někdo takový by mohl ublížit čemukoliv. This business changed him as a person. Tenhle biznes ho změnil jako člověka. And now the way he talks about all-around success and the way he shows it in every single thing, my dad genuinely loves people. A když dneska mluví o úspěchu na všech životních frontách, tak můžete vidět, že v každém ohledu je toho sám příkladem. Táta opravdu miluje lidi. My dad could be talking to you, and when you're talking to my dad, you feel that nobody else is in the room.
Když se s ním povídáte, tak cítíte, jako by v té místnosti nikdo jiný nebyl než vy. And it's all these things that you say, wow, I want to be like that. A to jsou všechny ty věci, kdy si řeknete, wow, já chci být taky takovej. And when people see that in you, people will want to be with you in your business, in your life, now and forever. A když tohle lidi uvidí ve vás, budou chtít být s váma. Ve vašem biznesu, ve vašem životě, dneska a navždycky. So make sure you make a conscious decision to live at the highest level. Proto se postarejte o vědomý rozhodnutí, že budete žít na nejvyšší úrovni. It will be the best decision you ever make in your A je life. to nejlepší rozhodnutí, jaký můžete v životě udělat. Now think about this. A teď přemýšlejte. You're making a difference helping people start a business, Působujete změnu tím, že pomáháte lidem začít podnikat? but then all of us together imagine the difference we can make when our financial problems are already solved. Ale představte si, jakou změnu můžeme všichni společně způsobit tím, až naše finanční problémy budou vyřešeny. When it's not about you Kdy anymore. už to nebude o vás. When you can really think about other people and not just donate money, but donate your time and your heart. Kdy můžete opravdu myslet na ty druhý a darovat jim nejen peníze, ale darovat jim především váš čas a vaše srdce. And I see that this business can give that to thousands and thousands and thousands of people. A já vidím, jak tenhle biznes tohle může dát tisícům a tisícům a tisícům lidí. People are waiting for you. Lidi čekají na vás. People will be impacted by you. Vy budete ten, kdo je ovlivní. People, and it's crazy to know that because of one decision that you're making today, you can impact thousands of people tomorrow. A to je bláznivý, když se to uvědomíte, že to jedno rozhodnutí, který dneska uděláte, může mít zítra vliv na tisíce dalších lidí. To me, the most important thing in this business is vision. Ta nejdůležitější věc v tomhle biznesu pro mě je vize. And if there's one thing that as soon as I started the business I had, it was vision. A jestli je jedna věc, kterou jsem na začátku biznesu měl, tak to byla právě vize. There's a phrase that always inspired me when I started the business. It was by Winston Churchill. The empires of the future are the empires of the mind. Mě v biznesu od začátku inspiroval výrok Winstona Churchilla. Impéria budoucnosti jsou impéria v myslích lidí. The empires of the future are the empires of the mind. Impéria budoucnosti budou vznikat z impérií v myslích lidí. Everything that's huge and big right now first existed in somebody's mind. Všechno, co dneska je velký a významný, kdysi existovalo jenom v něčí mysli. And sometimes we hear this and we don't go deep into it. We don't sit down and say, wait, so if it's here, it'll be here. My to někdy sice slyšíme, ale bereme to na lehkou váhu. Nedochází nám, že jestli je to tady v hlavě, pak to může být i tady ve vnější realitě. If it's in my mind, I can make it happen. Jestli to mám v mysli, tak jsem schopný to uskutečnit. And we just like, oh yeah, it's a cute phrase. But I sat down and when I saw that, and I went deep into it. My si tak říkáme, jo, to je hezký citát, že? Ale když jsem ho poprvé čet, tak jsem si na to sedl a začal jsem o tom přemýšlet do hloubky. And I started creating in my mind exactly what I wanted and how I wanted it. A začal jsem si ve své hlavě vytvářet přesný obrázek toho, co chci a jak to chci. I know exactly what I want. Já vím přesně, co chci. I know exactly what I'm going to achieve and how I'm going to achieve it. Vím přesně, co dosáhnu a vím přesně, jak toho dosáhnu. I know how I'm going to live. I know the organization I'm going to have. Vím, jak budu žít a vím, jakou organizaci budu mít. And it's all about vision. When I close my eyes, I know I see it exactly the way I want it. I know I'm going to have a penthouse apartment around 40 floor in Miami on Biscayne Boulevard. Když zavřu oči, vidím úplně přesně, jak to bude vypadat. Vím, že budu mít ateliérový byt někde mezi 30. a 40. patrem v Miami na Biscayne Boulevard. Right down there, I'm going to have an Audi R8. It's going to be white. Next to it's going to be a Ducati black motorcycle. And then I'm going to have a Range Rover. Dole bude stát bílá Audi R8, vedle ní bude černá motorka Ducati a vedle ní bude stát Range Rover. In New York, on Park Avenue, I want to have an apartment in Park Avenue, just a decent apartment, 2-bedroom, nice view of Central Park around there. V New Yorku budu mít slušný byt na Park Avenue, takový rozumný byt, 2 ložnice, krásný výhled na Central Park. Then I'm going to have in Los Angeles, it's going to be my house. So it's going to be my main house, it's going to be around Laguna Beach. Pak budu mít dům v Los Angeles, bude přímo na Laguna Beach. Right on the beach, infinite pool, various good cars there. Přímo na pláži, nekonečný bazén, různý dobrý auta tam. I'm going to have a Tuscan villa in Italy. Pak budu mít toskánskou vilu v Itálii. I know exactly how I want it. I know how I want the fountains. I know how I want everything. Vím přesně, jak ji chci. Jak tam budou ty fontánky, vím všechno, jak tam bude.
my organization. I see it. I literally see my organization being thousands and thousands. I mean, I'm talking about 80,000, 90,000, 100,000 people in the Amway Center for a convention. Dál, moje organizace. Já ji vidím úplně živě, jak moje organizace čítá 80, 90, 100 tisíc lidí. Vidím, jak zaplnila MV Center v Orlandu na semináři. Then in different parts of the world for different conventions. A jak se v ní v různých částech světa organizují různý další semináře. I see myself walking in the airport, maybe in Miami, maybe in LA, I don't know. Vidím sám sebe, jak procházím letniční halou, možná na Miami, možná v LA, to je jedno. Walking in the airport and somebody a Brazilian coming to me. His name is Felipe Teixeira, and he comes to me and he says, Theo, how are you doing? Obviously in Portuguese. Jdu a najednou za mnou přichází někdo z Brazílie. Jmenuje se Felipe Teixeira, přichází za mnou a říká mi, samozřejmě v portugalštině. And he tells me, Theo, I'm a diamond in your organization from Brazil. Říká, ahoj Theo, jak se máš? Já jsem diamant ve tvé organizaci z Brazílie. And me telling him, Felipe, congratulations, nice to meet you. A jak já mu odpovídám, Felipe, gratuluju ti a rád jsem tě poznal. I see this. Já to vidím. I see it. Vidím to. The question is, Ale otázka zní, when you close your eyes, is your dream, is what you're going to do that clear? otázka zní tak, když vy zavřete oči, je ten váš sen, to, co vy budete dělat, je to ve vaší hlavě takhle jasně vidět? And if it's not, it better be. Protože jestli není, tak by mělo být. You better make it clear this weekend. So when they were on stage talking about Peter Island, someone said, you want to be there? Is it on your fridge? Udělejte si v tom jasno tenhle víkend. Proto když tady někdo na scéně mluvil o tom, že chcete být na Peter Islandu, proto říkal, vy tam chcete být? A máte to na ledničce? Why did he say, is it on your fridge? Because you have to see it every day so you can believe it every single day. Proč se ptali, jestli to máte na ledničce? Protože vy to potřebujete vidět každý den, aby se vám to otisklo do mysli a vy tomu na dobro uvěřili. I used to see videos every day. Každý den jsem koukal na videa. And I'm going to Peter Island, well, it's on Tuesday. From here I go to Miami for one day, Miami to Peter Island. A tak na Peter Island jedu teďka v úterý. Jeden den odtud na Miami a z Miami pak na Peter Island. For my first Peter Island trip. Poprvé jedu na Peter Island. On YouTube, every single day I was watching Peter Island videos. I was watching Diamond Club videos, and it's easy to find it nowadays. Ale každý jeden den jsem koukal na YouTube na videa z Peter Islandu a z Diamantového klubu. A dneska je to jednoduché takový věci najít. And I used to see that and see that. And tomorrow and Tuesday we're staying at the Falcon's Nest, and with Amway, we get to go there by going diamond. A já na to pořád koukal. A v úterý nás tam přivezou, budeme spát na Falcon's Nest a MV nás tam pozvala za to, že jsme udělali diamanta. All right? Víte? But you have to see it. Ale musíte to vidět. You have to see this lifestyle clearer than water. Musíte vidět, jak žijete tenhle životní styl průzračněji než vodu. You have to see it like there's nothing else. Because once you start seeing it like that, there's no other option. Musíte to vidět, jak kdyby nic jiného neexistovalo. Protože jak to začnete takhle vidět, jiná možnost není. When you have the ability to close your eyes and see this so clear, see the lifestyle you're going to live, then when you open it, then there's no, you won't accept what's there. Až se naučíte zavřít oči a vidět ten životní styl takhle jasně, tak když je pak otevřete, nebudete přijímat to, co ty oči vidí. You'll say, no, what I see when I have my eyes closed, that's where I have to be. I can't be here. This is temporary. This is now. I'm going to work to be here where I see on my mind. Řeknete, ne, to, co vidím, když zavřu oči, tam já budu. Tady já nepatřím, tohle je dočasný, tohle je jenom teď. Já pracuju na tom, aby byl tam, kde se vidím ve své mysli. And once you have that kind of mindset, once you have that kind of vision and that tunnel vision, you'll start working like you never worked before. You'll start being more excited than ever before. You'll start sleeping less and you'll have more energy than before. Jakmile si uděláte takovéhle nastavení, jakmile uvidíte takovou vizi, jako byste měli klapky na očích a nic jiného neviděli, tak začnete pracovat způsobem, jakým jste nikdy předtím nepracovali. Začnete být nadšenější, než jste kdy byli předtím. Začnete spát míň a budete mít víc energie. And it's all because you see it clearly and there's no option for failure. A to je všechno proto, že to jasně vidíte a pro neúspěch není prostor. It's that lifestyle or nothing else. Je tenhle život nebo nic jiného. It's all about vision. To všechno způsobí jasná vize. The bigger your vision, the bigger your organization, the better your lifestyle, and the better your life will be. Čím větší bude tahle vize, tím větší bude vaše organizace, tím lepší bude váš životní styl a tím lepší bude váš život. But you have to have a clear vision of exactly what you want. Ale musíte v té své vizi přesně a jasně vidět, co chcete. Bye guys, have a good night. Hezký večer, It was ahoj. my pleasure. Bylo mi I ctí. love you guys. Mám Thank vás you very rád. much. Díky.
Thank you for having me. Děkuji za pozvání. Thank you. Díky. Thank you.